Srbská Kamenice je malebná vesnička v chráněné krajinné oblasti Labské Pískovce, rozkládající se v údolí říčky Kamenice na hranici Národního parku České Švýcarsko. První písemné zmínky o obci pochází ze 13. století. Četné skalní pískovcové masivy skýtají nádherné výhledy na obec i do okolní krajiny. Obcí protéká říčka Kamenice. Její průzračná voda tvoří nádherná stinná zákoutí, jako stvořená k odpočinku. Radost tady nacházejí vášniví rybáři, neboť říčka je významným pstruhovým revírem. Sama obec nabízí pozoruhodnost přírodní rezervaci Arba s dochovalou původní mokřadní florou a faunou. V ní můžeme vidět několik typů mokřadních ploch, které plynule přecházejí jedna v druhou. Mokřadní louka se v jarních měsících halí do závoje z květů bledule jarní. Najdeme tu ale i silně podmáčené rákosové porosty, tekoucí vodu přítoku i stojatou vodu rybníčků z porosty olší. Pestrost biotopu umožnila zachování řady druhů organismů, z nichž mnohé patří mezi vzácné a ohrožené. Na severozápadním okraji obce se majestátně tyčí Růžovský vrch s nadmořskou výškou 619 metrů. Vrch je rovněž státem chráněnou přírodní rezervací. V obci se dochovaly mnohé stavby původní lidové architektury, a to jak roubené, tak kombinované. Dnes slouží převážně k rekreaci. 15 z nich je památkově chráněno. U jednoho z takových domů najdeme ve skalním masivu pod místním hřbitovem vytesán reliéf Korunování Panny Marie. Pochází z roku 1701 a nechal ho vytesat mlynář Jakob Ginter, pozdější majitel mlýna v Jetřichovicích. Název Chráněná krajinná oblast Labské Pískovce napovídá o tom, že pískovcové skály jsou dominantou zdejšího kraje. Ostatně Pískovec donedávna patřil k významným stavebním prvkům, o čemž svědčí některé dochované stavby, například více než 100 let staré schody, vedoucí k dominantě Srbské Kamenice. Tou je kostel svatého Václava. Jeho vznik se datuje do roku 1776, kdy byl položen základní kámen. Kostel byl v nedávné době kompletně zrestaurován. Uvnitř si můžete prohlédnout mimo jiné pozdně barokní svatyni a rokokový oltář. Ten, kdo se chce o Srbské Kamenici dozvědět více, může se vydat po místní naučné stezce. Zajímavé informace o obci a jejich památkách stezka představuje na vkusně a originálně zpracovaných informačních tabulích. Do místní krajiny v minulosti neodmyslitelně patřily jabloně. Obec proto opětovně započala s jejich výsadbou, prozatím kolem naučné stezky a dále alejí vedoucí přes pastvinu směrem k lesu. Z
Za zmínku jistě stojí dochovaný pomník první světové války, který najdeme u hlavní silnice směrem na Jetřichovice. Po roce 1920 byly tyto pomníky z úcty k padlým budovány v každé obci, avšak zachováno jich je jen velmi málo. Také křížků, takzvaných božích muk, bylo v minulosti mnohem více. V obci ty nejdostupnější najdete u hlavní silnice vedle penzionu Vesna, či nedaleko zelené hospody, rovněž u hlavní silnice směrem na Jetřichovice. Nedaleko za posledním domkem v obci, směrem na Děčín, se rozkládá rybník lesní. Vybudován byl nedávno. Rybník je významný hlavně sportovním rybolovem. Není proto divu, že tu potkáte téměř denně rybáře, čekající na svůj velký úlovek. V těsné blízkosti rybníka pod lesem najdeme památník letecké tragédie z roku 1972. 26. ledna tu tehdy tragicky skončil let jugoslávského letadla na lince Kodaň-Záhřeb. Leteckou katastrofu tehdy zázrakem přežila jedna jediná žena, letuška Vesna. Ještě je třeba zmínit, že srbská kamenice nabízí i místo, kde mohou aktivně trávit čas nejen mladí lidé, ale i ti dříve narození, a to v obecních prostorách poblíž zelené hospody. Pro zajímavost, kousek odtud se nachází kořenová čistírna odpadních vod. Srbská kamenice je malebnou obcí, kde vše bezproblémově funguje. Zajít můžete do informačního centra, snadno se tady občerstvíte a pokud tu chcete strávit více dní, můžete se tady také ubytovat. Kvete tu turistika, a to jak pěší, tak i cykloturistika. Přijďte se podívat do srbské kamenice, bude se vám tady rozhodně líbit.